Zdar, u Sly Coopera. Máme tu další misi, která se jmenuje Horská nemoc. Doufám, že to přežijem. Nemám tušení, co je to horská nemoc. Mořská, jo, ale horská. Když vlastně to jsem možná viděl jenom v Top Gearu, oni jeli taky někde do hor a to je vlastně, jak je tam řídký vzduch, tak jsem musel dát Viagru, aby je to trošku rozproudil. To je možná ono. Nevím. OK, my se máme dostat někam nahoru. Páni, do pryč, opičáku. Ty jo, ještě víš. Jak se tam dostat? Tárik po bambusu, kurňa. Dobrá, tak už máme všechny informace, které potřebujeme. El Jeff si na diktátora hraje naposled. A je na čase mu zatnout tipec. Nejprve musíme otevřít dračí bránu. Díky Ryoichiho sushi specialitám jsou stráže mimo hru. Sly, ty se budeš muset dostat ke spínačům v dračích tlamách. Hned potom budeme muset otevřít palácovou bránu meče. Na mostě jsou ovšem mraky stráží, takže musíme odvést jejich pozornost. Mary, ty, Sly a já zkusíme stráže rozptýlit. Jakmile je zaměstnáme, Ryoichi se vydá pod most a pokusí se najít spínač, který otevírá bránu. Jakmile bude brána otevřená, už nám nebude nic bránit v obsazení celého paláce a El Jeff dostane, co mu patří. Viva la revolucion! Uvidíme. Hlavně potichu. Sly, pomocí těch válců otevřeš dračí tlamy. Ne, já jsem spadnul. Když potom najdeš spínače. A nezapomeň na svou zbroj. Je to mi říká, že ty potvory mají pěkně hrozný dech. Na tu zbroj jsem fakt, ale už úplně zapomněl. Pod svinče jedno. Co teď s tím? Co s tím má jako udělat? Já nevím, co mám dělat. Aha. Opatrně. Tady na to nemají křečky. Au. Thank you.
paráde. To je gang. To je gang. Jak prasy. Celý gang, rychle gangu, utíkáme. Sakra, LJV. Tady je konečná, kupre. Do nich, my šašci. Tak jo, všichni vědí, co dělat. Nakopeme pár zadků. Začala nejlepší část dne. Hraju za Mariho. Jenom drtím čtvereček. To je, já vím, je to prostě hra pro děcka, no. Žádnej složitý kombat jako v Dark Souls člověk čekat nemůže. Pamatuju si to ještě, jak se to ovládá, moc ne. Ninja. Se aspoň umí pohybovat. Jdu věc správně? Asi jo, to je hodně lineární. Jejda! Já jsem čekal, že to skočí, to jsem si teda mýlil. Pojď, kupre. Ryoichi, nebo jak se jmenuješ? A jeď jak křeček. To je frajer. Stejně smrtí, tak ho ucítí, jo. Sly, udělej něco. Sly, nestůj tam, jak trubka. Ještě máš katanu, kámo.
tímhle mám bojovat? Smůla, Kupre. Prohrás. Teď tuhle hůlčičku musím odnést jejímu novému majiteli. Ne, Jeff nám uteče. Žádný strach, Ryoichi. Dej pozor na tyhle dva. Zatáhám tygra za ocas a tvou hůl ti přinesu na spát. To ještě uvidíme, Sly. Jestli zatáháme tygra za ocas. Snad ne. Samozřejmě ještě nazbírám mince, že jo, protože... Já se sice snažím sbírat, ale furt ne dost poctivě, jako abych si mohl koupit všechno. Tady ještě byla konce hlava. Maska, ne hlava. Jsem ale hlupáček. Hele, Kupre, jak se ti líbí moje socha? Holubí budou určitě milovat. Doufám, že umíš létat jako holub, Kupre. Jinak tě nikdy nechytíš. To se ještě uvidí. To bude boss fight a já to určitě sfailuju úplně nehorázně. Ne, sfailuju, jsem frajer, to zvládnu, je to hra pro děti. Ale vypadá to prostě pěkně, i když ta grafika je špatná, to je fakt jak skoro jak z PS2, ale vypadá to pěkně. Neuvěřitelná podoba, co, Kupre? Skoro tak krásná jako její předobraz. Jo, skoro tak velká, že by se do ní vešlo i tvoje nafouknuté ego. Jen se pěkně podívej. Chci, aby si zpamatoval, kdo tě rozdrtil. Zdá se, že už nemáš kam utíkat, El Jefe. Postavíš se mi konečně tváří v tvář? Rodina musí držet při sobě, co, Kupre? Smůla, že už nikoho z nich neuvidíš. A Kupre, vyšplhal si moc vysoko a teď... Poletíš dolů! Pravděpodobně asi tady nemám čekat, až mě zmasakruje. Jo, takhle ne. No, on vás to bez tak jenom vrátí a... Je to pro děcka prostě. Už je ti teplo, děvče! Naštěstí ne, ale ještě budu tahat za ocas, tak to bude teprve zábava. To je jenom decoy, ne? Ne, on medituje, to je teda samuraj. Už mě fakt začínáš štvát. Z toho si nic nedělej, takhle působíme na všechny zbabělce. Elgif, není to španělsky velké mimino? Už dost těch hloupých her! Au, tohle asi nebylo správná volba. Thank you.
Já pravděpodobně asi mám do něj odrazit tu kouli, jak po mně střelí. Ale teď už je pozdě. Moc pomalej už mi jde. Oh shit. Oh, nakládačka. Ano, ultimate nakládačka. Haha, nezdrhej. To je srábek. To jo. Nějakej Sonic, kurňa, si tady slajdu. Ne, vůbec. Au. A rychle na kládačku. Toho se právě bojí. Pointy boss fighty nejsou až tak těžký, jo, ale musíte vědět, co ten nepřítel bude dělat za útoky. O tom taky boss fighty jsou, že jo. Au, já jsem čekal, že dělám jednou. Zleva, zprava. A on to dělá pokaždé jinak. Levá zpráva, pojď, levý hák, pravý hák, kámo. Proč on má takový speciální útok, já ne? Tak, končíš, kam? Nechci ty životy. Blbá myš? To od tebe není pěkný. Já nejsem myš. Aha, no pan intended. Nemáš žádnou šanci.
musí dostat zpátky. Už to ne! Au! Ne, já jsem se přemáčk. Do pítle! Tohle! Ne, dělej, vyskoč, sláji! Jo. Aspoň, že to nemá žádný debilní loading dlouhý. Tak si dáte srandu, ne? Co čítuješ, parchante? Jo, super, pohodičky. Ne! Sakra, já myslel, že už to bude házet. Ale ono to ještě vrátilo o jeden útok. Ty vole, celý znova. Daj srandu už, ne? Kdyby to netrvalo přeměňování toho bloku tak, obleku tak dlouho, tak by to bylo víc v klidu. Ale já vždycky právě tady k tomhletom nevím, kdy už to můžu odělat, jako já nechci se zase připálit pro změnu. No vole, to je taky super. Víceméně dělá furt to stejný, ale musíte vědět, jak to dělá, že jo. Nemůžete se k němu ještě přiblížit, ale právě jsem chtěl co nejblíž k němu, aby ho mohl obskočit pěkně, a to nemůžu.
Jeffe byl poražen, zostuzen a předán spravedlnosti, ale pro nás to bylo bezcenné vítězství. Nepodařilo se mi získat naspět Ryuichiho hůl a pořád jsme netušili, kdo zatím vším stál. Jedno bylo ale jisté. Musel to být někdo, kdo si může dovolit pořídit soukromou armádu. Spojili jsme se s Dimitrijem, co se děje se zlodějů z Kývalus, a vypadalo to, že další, kdo potřebuje naši pomoc, je Tennessee Kid Cooper. To znamenalo přesun zpátky někam k roku 1880. Naštěstí jedné z těch goril, co vzali Ryuichiho hůl, vypadlo něco jako starý odznak šerifa. Bentley se snažil zjistit, odkud může pocházet, ale teď už to všechno dávalo smysl. Po analýze vzorku z odznaku mohl Bentley přesně nastavit stroj času. Když jsme se chystali na skoku času divokého západu, vzpomněl jsem si na Karmelitu a přemýšlel, co asi dělá. Tak jo, tady to máte, děti, vidíte to? Nakonec jsem to zvládl, dost ostudně. A teďka se vydáme na divoký západ. Jo, doufám, že to bude nějaký střílení s parádníma revolverama. Dorazili jsme na divoký západ, abychom našli mého předka, který si říkal Tennessee Kid Cooper. Byl to legendární zločinec, jehož bankovní loupeže byly jedny z nejnebezpečnějších akcí v cooperovské historii. Museli jsme po něm chvilku pátrat, ale nakonec jsme ho našli ve vězení. Jeho zatčení měl na svědomí místní šerif, který svůj úspěch oslavil tím, že po celém městě vyvěsil své podobizny. Ten má ale ego. Tennesseeho jsme museli z basy dostat. Jenomže po pár šílených výpočtech přišel Bentley s tím, že to nejlépe provedeme zevnitř. Poprvé v celé své kariéře jsem na sebe musel nechat dopadnout ruku zákona. Začínalo to zajímavě. Gang! Na západ, mladý mý vole. Tak jo, zase zdarec u dalších částí. A taky tady můžete vidět, že můžeme volně cestovat časem, takže zdarec.